Ty tam přines, ne tam tu piču bordelku, erotické snímkové v hajdlu. Tak ho nemají, ty tráskeli zastřelil v prdeli. Ale jak se jmenoval, ten debilek, on měl tu naše divadnělou herečku, Habel, on polebal jméno, ty pičáko svatý Habel, ty vole šulne, to můj osobní film, Habel, on dělá státníka, ty koko, on má cigány, Habel měla cigoše, ty vole, mám peru takové, že velice ještě, můj set, můj ocas, ty vole, to je kos. To já co lepší Habel, ty vole. To je kurva nebeská. Já se jenom úplně se čopy. Budu říkat ala. Vláka pro mě přeje, ty vole. Ty vole. Zase se kecat z pičoráku. Jako nevadí. Dám si tady postavit schody, aby nechodili do ryby. Já si tady postavím schody. No a co? Kurva, to mám. Když to vozil Habel a s těma všema bordelama. Kolou se spol nečasem. Právě se tady měl si po schody. Těma chodit na ryby, ty vole. Debilama. Na to máme na to. Debilama dělal na to. Dělá se schodit do vody. Píšu nás dělal s nimi. Debili! Na to. Dělal z lidí blbečky. Že jim se dělám takové hovněčky. Já jsem nasral velkou Klauska a toho drábka. Tu kurvu. Proč se mi drábe, víš proč? Když to je jméno. Tam bylo si kurvu. Mám ty moje dětky. To byly drábové. Kurva ještě. Ale to byly cepama. Ale to byly na propony. A neznáme jsme dělali, neznáme ta kurva. Ty vole, tady nás vodu a piti, kurva dělejte. To je drábková systém, drábek. Ty kurva jedna ty pičo, kurva než kašli 47. Pindem. Nejde, a je pod drábku, pokud to nějaké blbečko, hajlovi. Ona bude říkat věci, nám lidem, to je piča. Normálně člověk se zastaví a vidí, že to je nesmysl. Každý se to pohobí. Bohužel, my lidé jsme na dvakrátku. Já mě to masty pičo. Kurvy, hajdli, všechno majetek, cigaret. A bám, dělám důchodný kurvy, 6 týdny, žijte si, pičo, aby zvěděli, jak se do nejde. Ty kurvy hajdli, prašivý. Abyste viděli, jak se jde. Tak. Kurvě, kurevce. A co by skončil? Nevím. Jo, sám nechcem. Pestrý sátek,